Krásný den. Dneska mám pro vás něco mimořádného a úplně suprového. Dneska si budeme povídat o bolestech zad u klavíru a také jak si jich velmi účinně zbavit. Já tady mám s sebou dneska svou kamarádku Markétku, se kterou jsem se seznámila skrze její cvičení. Ona je vynikající fyzioterapeutka a je autorka úspěšného projektu, který se jmenuje Vyprošťovák. A ten se sestává z takové sestavy cvičení. A za svůj klavírní život jsem ještě nikdy necvičila nic tak efektního, co by mi vlastně úplně přirozeným způsobem odstranilo všechny bolesti zad. Takže já tady Markétku moc vítám a strašně se těším, o čem si dnes budeme povídat. Markétko, mohla by se zkrátce divákům představit a říct, kdo jsi, co děláš? Děkuji ti. Vítám vás taky. Moje jméno je Markéta Strnadová, jsem zkušená fyzioterapeutka a v dnešní době učím lidi, jak se jednoduše a s úsměvem navždy uzdravit ze svých bolestí. Používám u toho nejenom fyzioterapii, ale taky čínskou medicínu a znalosti z osobního rozvoje a z psychologie. Takže to je ta moje vášeň, to teďka jedu. Super. Než začneme mluvit o té sestavě cviku, Margetko, z čeho vlastně ty bolesti zad jako vůbec vznikají? Proč jimi trpíme? Ty bolesti pohybového aparátu, to je důležitý hned na začátku říct, můžou mít hodně faktorů, který je způsobují. V dnešní civilizaci se ty faktory na sebe ještě k tomu jakoby nalepujou a zvyšujou tu možnost a to riziko. Důležitý je ale říct, že za všema těma problémama jde v 90% najít to, že nám prostě ten pohybový aparát nefunguje ideálně. Vzniká to tak, že my máme v mozku pohybový programy, jsou tam fakt uložený vzory, jak se to tělo má hýbat. Ale začíná to většinou ve školní docházce, že hodně sedíme na židli, ubývá přirozený pohyb a to tělo potom jako přestává fungovat ideálně. Takže se rozhodí, vypadne z těch vzorců toho, jak to má vypadat a potom přicházejí ty problémy. Takže prostě jako nefungujeme ideálně. A my, jak se budeme dál bavit, tak ono vám to ještě doklapne víc, proč to popisuju takhle. Má to svoji logiku. No, dobrý. Tak to není moc dobré vědět, že to začíná už takhle brzy. A pro nás klavíristy vlastně je důležité to, že my když sedíme na té klavírní židli, tak my tam nemáme vlastně oporu v zádech a musíme to udržet těmi zády. A tím pádem, když tam sedíme hodně dlouho u toho klavíru a vlastně se i díváme dolů na klaviaturu, tak samozřejmě první co, tak nás začne bolet krční páteř. Ale myslím si, že se to neděje jako jenom u klavíru, ale že třeba já, když řídím auto a jedu dlouho a jsem v té jedné pozici pořád, tak vlastně to cítím úplně na stejném místě a třeba i když dlouho pracuju na počítači. Je nějaký způsob, jak se jako optimálně posadit k tomu klavíru? Jo, já se ještě zastavím u tohohle toho, jak to vzniká, jo? Jeden ze způsobů, jak ty problémy a ty bolesti vznikají, je to, když sedíme dlouho v jedné pozici, tak vlastně permanentně fungují a pracují konkrétní svaly. A jsou to pořád jedny a ty samé. A když si to představíme, tak ten sval, to, že pracuje, znamená, že je stažený. Ale ve chvíli, kdy je stažený, tak tam správně neproudí krev, protože nemůže, a taky neodcházejí metabolity. A vlastně se tam zvyšují ty jako splodiny toho metabolismu, když to takhle řeknu. A ten sval potom začne bolet. Důležitý je teda, že se to děje, když dlouhodobě udržujeme nějakou pozici, ale dobrý je přidat k tomu slovíčko strnule. Protože to, že já sedím na židli, nebo jsem dlouhodobě v nějaký pozici, neznamená, že tam sedím fakt jakoby křečovitě. To tělo má totiž úžasnou schopnost se sebou pracovat a umí si i v té dlouhodobé pozici s sebou pohrát, aby toto tělo zvládlo. Ale na to právě potřebuje, aby ideálně pracoval. Protože třeba, když hodně dlouho sedíte u klavíru, tak je důležitý říct, že vaše ramena se napojují do svalových vzorců, které jdou až do bříška a do pánve, jo? A upírají se vlastně k podložce pod zadečkem a k podložce normálně na zemi. A když tam ty ramena máte ukotvený, tak vlastně oni se jako chytají do takové velké báze a můžou se na tom uvolnit. A tam pak vlastně přichází to, čeho vy chcete docílit, že ten set je jako stabilní a zároveň je uvolněný. Ve chvíli, což je v dnešní době má hrozná spousta lidí, ve chvíli, kdy se ale ty ramena jako vypnou z těch přirozených vzorců a takhle jako by jsou permanentně malinko nadzvednutý a nezapojou se do toho bříška a přes široký zádový sval, kulturisti tomu říkají křídla. Když tohle to dobře nefunguje, tak vlastně ty ramena místo toho, aby
se mohli uvolnit a napojit do toho spodku těla, tak je nahoře drží trapézy. Hmm. A oni to drží strnule a drží to pořád. A tam potom dochází vlastně ke zhoršení koordinace toho vašeho klavírního pohybu, protože ty ramena se nemůžou hýbat volně. A dochází tam potom taky k těm bolestem. Protože prostě je to křečovitý držení, napjatý a nemůže tam proudit všechno, co tam proudit má. Hmm. K tomuhle mě napadá, že vlastně tohle se nejčastěji stává ve stresu u toho klavíru, třeba před koncertem nebo před nějakým vystoupením, kdy člověk do sebe nasaje tu nervozitu a samozřejmě ty ramena jdou nahoru. Takže u toho klavíru je vlastně strašně důležité, přesně to, co jsi popsala, aby my jsme měli pevné těžiště na těch nožičkách a krásně seděli vždycky na kraji té židly, abychom se vlastně takhle tam nepoložili těmi zády. A měli ty tři opěrné body a vlastně ten vršek těla tím pádem se může stabilizovat, uvolní se ruce a všechno před sebou máme volné. A to je přesně to, čeho my chceme dosáhnout. Mm-hmm. To je úplně super. Takže tohle je vlastně pomůcka, jak si ten set u toho klavíru zvnitřnit a uvědomit si to. Vždycky, když si člověk sedne ke klavíru, měl by si opravdu tohle položit, aby ten vršek těla fungoval správně. Teď jsme to krásně slyšeli popsané i z toho fyzioterapeutického hlediska. Já vám k tomu řeknu ještě jednu vychytávku, jo. Aby se vršek těla mohl do toho trupu, dolů napojit, tak potřebuje mít správný postavení pánve, mm-hmm. jo. Vaše páteř má esíčkovitý tvar a tady v té bederní páteři je v pořádku, když je jemný prohnutí dopředu. Blbý je, když si vemete kalhoty těsný, třeba rifle, a nedej bože, že si ještě něco narvete vlastně do kapsy, tak potom tam dochází k tomu, že ta pánev je tady vlastně takhle jakoby ohnutá. Mm-hmm. A dochází k tomu právě i ve chvíli, kdy tam nemáte vzadu o co se opřít a po nějaký době, kdy už nevydržíte sedět takhle, tak se tam jakoby povolíte. Jo? Když si ale představíte, že ta páteř je jako kostičky, které nasedají na sebe, tak je jasný, že když to tady dole má vypadat takhle, v té bederce, a já to tam obrátím na druhou stranu, tak se mi vlastně i celá ta dynamika nahoru úplně rozhodí, jo. A patří k tomu to, že člověk potom sedí takhle. No. Jo, a potom ještě, když koukám dopředu na ty noty, tak tady tyhle ty svaly vlastně obrovsky pracujou, ramena nemají šanci se zapojit a všechno je to v háji. Takže důležitý je třeba i to, abyste se jako příjemně oblíkli. Mm-hmm. Abyste měli prostě sukni nebo fakt volný kalhoty, něco, co vám umožní, abyste měli tady nějakých těch 90 stupňů a ta pánev na tom nemusela být zakloněná. Mm-hmm. Jo? Když se podíváte na starý bojový umění, tak karatisti, judisti, všichni mají vlastně volný oblečení, který dovoluje tomu tělu přirozeně se hejbat. Mm-hmm. To je taky důležitý. Mm-hmm. Super. To je úplně super tip. Markétko, a když už ty bolesti přijdou, protože samozřejmě já se s tím setkávám na hodinách také hodně často, já vlastně neustále svým žákům opírám nožičky o zem, pořád se jim snažím ty zádička takhle jakoby vypouknout, tak jak si to popisovala, samozřejmě nedělám to přes tu fyzioterapii, ale přes ty svoje zkušenosti z praxe u klavíru. Ale když už ty bolesti přijdou, je nějaká věc, kterou můžeme použít teď hned na místě, aby nám to ulevilo? Od těch bolestí. Já vám za chvilku ukážu svůj nejoblíbenější cvik, na kterém to všechno začalo mm-hmm. čápovou a vysvětlíme vám, jak máte sedět a jak si to můžete rovnou doma vyzkoušet a si ty záda vám povolí. Ale ohromně důležitá je jedna věc, kterou učím i lidi u sebe v kurzu. Jo? Když ten pohybový aparát nefunguje dobře, tak váš mozek vlastně neví, kudy ty svaly zapojit. On to prostě neví, on ztratil tu cestu napojení na ty jednotlivý svalový vlákna. A když takového člověka vemu a řeknu mu narovnej se, tak on to stejně udělá těma špatnýma svalama, mm-hmm. který už teď jsou přetížený, protože ten mozek nemá vybudovanou cestičku k těm správným. Takže logika je, za prvé, nesnažím se o strnulou jakoby pozici zad, která mi není přirozená, protože potom můžou přijít bolesti. Mně třeba i fakt jakoby přicházejí lidi a dělají ten kurz a já tam vyloženě mám jednu kapitolku, kde jim říkám, vy se nebudete snažit chodit přes den rovný, protože to stejně neuděláte správnýma svalama, bolely by vás záda. Takže se to dělá tak, že se chvilinku pověnuju té terapii, tam dám tomu mozku jakoby čas na to, aby si to našel, aby to propojil. On si na to vzpomene. A začne to potom plynule čím dál tím víc zapojovat do toho běžného dne. Včetně do toho sezení. Mm-hmm. Jo. Takže bez tlaku nechat to tělo volně
a občas se i jakoby zahejbat, jo, a třeba já fakt úplně běžně, já mám zkušenost, já mám ve vyprošťováku paní, teď byla u mě v ordinaci a je to kosmetička a ona denně snad nějakých 10 hodin sedí u kosmetického lůžka. Mm-hmm. To mi přijde jako velmi divoký a velmi náročný. A ona fakt už ty bolesti nemá, protože ona jednou za čas, ona cvičí asi 3x týdně, si prostě zacvičí, tomu mozku to připomene. A on potom zvládne s tím tělem i tuhle tu velmi jednostranou jako zátěž. Pro mě to bylo úplně jako wow, fakt to funguje až takhle. Mm. Jo? Ale musí se dát tomu tělu vlastně prostor, aby se našlo tu cestu, kudy to udělat. A když potom bolej ty záda, není problém, nahrbím se, uvolním se, povolím se, jo? Jako klidně dělám i pohyby. Spánví, dopředu, dozadu, protahuju si záda, povolím si ruce, teďka si ještě něco ukážeme. Ale fakt to jako není o tom, aby se člověk jako snažil sedět rovně. Mm-hmm. Jo, takový to přitáhnu tě za kšandy a budu sedět rovně jako u židle. Fakt to nefunguje, bolí z toho hrozně záda a není to vůbec produktivní. Mm-hmm. Tak, ukážeme si teďka, jak si můžete uvolnit krční páteř téměř i hned. Já vám to ukážu ze předu, Evička vám to ukáže ze strany, protože už to umí. Ten cvik se jmenuje Čápová, protože je inspirován prací, tuším, Jarmily Čápové a je velmi jednoduchý. Když sedíte, tak si dáte ruce volně vedle těla. Já tady moc nemůžu, mám tady gauč. Evička by je měla mít ideálně až třeba na úrovni toho zadečku. Jo? A první pohyb, který uděláte, je to, že dáte ramena jemně do zádu. Jo, opravdu jemně, žádná křeč, trošku do zádu. A potom je stáhnete směrem dolů, jakoby za svými dlaněmi, jo? Já vám to ukážu, ještě půjdeme ještě jednou spolu. Pohyb do zádu vypadá takhle, to uvidíte u Evky. A ten pohyb dolů teď uvidíte hezky u mě. Vytáhnu se směrem za těma dlaněma. Tak. Teďka uděláte ještě jednu maličkost. Když sedíte, tak se rozkročíte tak, abyste stehna měli 45 stupňů od sebe. To je důležitý, aby ta pánev mohla být stabilní. Palce směřují dopředu. A teď si zkuste trošinku zatlačit chodidlama do podložky. Velmi jemně. Paty i prsty. Když to uděláte, tak ze spoda cítíte, jak ten zadeček pracuje. Cítíš to? Povolte. Všechno uvolněte. A zkusíme to ještě jednou. Velmi decentně zatlačím chodidla do podložky. Můžu cítit, že se mi tím trošku otevřou kolena. Pracuju paty, pracuju prsty a ze spoda maká zadeček. V tu chvíli jsem líp postavila, aniž bych musela na tom nějak pracovat pánev, jo? Teď k tomu přidáme ty ruce, ramena jdou jemně do zádu a buď je stáhnu za těma dlaněma, anebo je tam dokonce nechám klesnout, protože jim už se tam s velkou pravděpodobností bude chtít samotným. Teďka si zavřete oči a vnímejte, jak to tělo začíná dýchat do bříška. Netlačte hodně těma nožkama, jo? Velmi decentně. Uvolněte zátylek a nechte klesnout bradu. Páteř se vám sama trošku napřímí. Povolíme, uvolníme. Všechno to teď puste. Uděláme to ještě jednou. Jo? Fakt se mezi tím teďka takhle zamrcaste. Tak tomu říkáme my. Mrcasení. Tak a půjdeme spolu ještě jednou. Jo? Ideální je, když to chcete cvičit na židli, abyste měli v kolenou i v kyčlích 90 stupňů. Jo? Ale jde to cvičit i níž, výš. Není to zase takový problém. Tak. Palce směřují dopředu. Stehna mám na 45 stupňů zhruba a dlaně přetočený směrem dopředu, jo? To je důležitý. A teďka nám ramínka dozadu, jemně je nechám klesnout dolů za dlaněma, jemně ze spodu zatlačím chodidly, zadeček mi začíná pracovat, vnímám, jak tělo dýchá do bříška, nechám povolit zátylek, brada se sama trošku zatáhne. Páteř se sama jemně napřimuje. Musíte v tom být jemní. Kdybyste hodně makali, tak tam ty pochody nenaskočí. Jo? Opravdu jemňouce. A povolím, uvolním. Tak. Tenhle ten cvik je nejlepší cvičit vlže na zádech. U mě na webu, Evička vám pak pošle odkaz, je na to návod. A nejlepší je fakt cvičit to vlže na zádech, protože už když vlastně sedíme, tak to tělo se musí potýkat ještě s gravitací. A už je to jako vývojově náročnější fáze. Když jsme vleže na zádech, tak nahazujeme programy 3měsíčního miminka. Když sedíme, už jsme daleko dál. Takže pro ten mozek je lepší natrénovat to vleže a on si to pak nádherně přenese i do toho sedu. Ten mozek to zvládá a fakt to funguje. Super, díky moc, Markéto. Já udělám takovou praktickou otázku. Když si cvičím tu čápovou, takhle třeba u toho klavíru. Kolik nádechů tam mám vydržet v té pozici a kdy mám vlastně povolit?
My to děláváme tak, že tohleto je jako už dost relaxační fáze a už jde hodně do hloubky, teda forma, relaxační forma. A děláme to, že vždycky 3 nádechy, výdechy jsme aktivní, pak taky 3 nádechy, výdechy relaxujeme. To je jedno opakování a stačí to třeba udělat 5krát. A fakt mám zkušenosti, že jako se lidem motá hlava, že mají dlouholetý bolesti krční páteře a když si tohleto dají, takhle jako jenom 5 opakování jednou denně, tak je to prostě přejde. Protože tenhle ten cvik, když ho děláte zejména v leži na zádech, i tady to bylo cítit, že se to prováží s tou pánví. Ale v leži na zádech to nádherně fakt se stoupí přesně přes ty břišní svaly až k dolů k té pánvi a ukotví to ty ramena. Což potřebujete pro tu hru na klavír, aby všechno fungovalo tak, jak má a stačí vážně chvilka. Jo? A kdyby, dá se to pak dělat ještě tak, že si to třeba zacvičíte ráno, a ve chvíli, kdyby vás třeba ty trapézy chytaly u té hry na klavír, tak si lehnete a dáte si třeba 2-3 opakování, pak se zvednete, trošku se rozhýbete a ono to povolí. Jo? Jde to i nahodit během toho dne. A ještě mě napadá, když cvičíme na klavír, je třeba nějaká kvóta minutážní, kolik maximálně minut bychom měli sedět v té jedné pozici a cvičit a kdybychom si pak měli vložit tu čápou, nebo to máme dělat intuitivně podle našeho pocitu? Pro mě je jednoznačná odpověď intuitivně. Ještě bych to slovo nahradila podle svých zkušeností, protože intuitivně je takový dost jako slovo, že lidi neví úplně, co si představit. Musíte si to vyzkoušet. Protože třeba ta kosmetička je fakt schopná dělat 10 hodin v kuse, cvičí jenom 3krát týdně a drží to. Takže evidentně ten její systém je na tom hodně dobře. Pokud ale někdo má jako problémy i v běžném životě s těma bolestma zad, tak je jasný, že tohle toto jeho tělo nedá a on si potom ten člověk musí jako sám vychytat, co je mu příjemný a kdy vlastně to svoje tělo musí znova nahodit. Ještě je tam taková maličkost, že když se hodně dlouho sedí na zadku, tak někdo může cítit, že se mu ty svaly pod tím zadkem tak jakoby prosezujou. Je to takovej fakt, to jde poznat. Je to prostě pocit, že najednou sedíte na tom zadku a není to ono. Začnou vás tlačit ty kosti, může se k tomu přidat i jako psychický takovej pocit jako nekomfortu, neklidu, takový jako rozhozenosti. A pro mě je i tohleto důvod zvednout se. A fakt jako já, když hodně dlouho pracuji na počítači, tak mezi tím tančím, dělám mezi tím dřepy, prostě něco, co mi jako... co mi nahodí zadek, tak. My tomu tak říkáme, jo? Co jakoby promasíruje pánevní dno a zadek, protože jak tam na tom celý ty hodiny sedíme, tak tam taky nemůže proudit krev ani dovnitř, ani ven, takže tam neproudí kyslík a ty svaly fakt dostávají zabrat. A u žen jsou svaly pánevního dna velmi silně spojený i s psychikou. A může to ústit, fakt, to je úplně jako úžasná, je to knížka, která se jmenuje Vagína, nová perspektiva, kde se tohleto probírá, vliv pánevního dna na ženy a jeho jako stavu. A může to fakt ústit až v úzkosti, deprese, mám o tom taky článek na webu. Jo? Takže myslet nejenom na ten vršek, ale i na ten spodek. A pro chlapy je to taky důležitý, to pánevní dno, ale nemají ho tak náchylný jako my ženy, ale všichni bychom měli jednou za čas. Ale fakt nejde říct jako za 20 minut, za hodinu, četla už jsem různý návody. Upřímně řečeno, i já mám den, kdy u toho počítače vydržím 4 hodiny a den, kdy hodinu. Jo? Záleží i na aktuálním stavu, prostě vnímejte se. Výborně, výborně, super. No, tak tohle byla Markéta Stanadová. Já vám o ní ještě určitě pošlu další informace v e-mailu. A Markétko, strašně moc děkuju, bylo to neskutečně inspirativní. A vám děkujeme moc za pozornost, mějte se hezky. Já ti taky děkuju. Čau.